80-59. Celkem mají na svém kontě tady 25 trestných bodů ve třetím kole, plus 8 po 2 kolech je konečných 33. 14. startovní pořadí patří dvojici Sandino a Zuzana Brátová, dvojici, která reprezentuje Baník Ostrava a nese si do třetího kola 8 trestných bodů. Sandino, Holštín po Silvano, Matka po Kalando 1. Si myslela, že přijdeš ty. Ale chtěli jsme. Jedna jediná chyba ve třetím kole, prozatím nejlepší třetí kolo, které jsme viděli, a to ještě na vodním příkopu, tak to bude hodně mrzet. Tato chyba bude asi hodně mrzet Zuzku Brátovou. Každopádně mají na svém kontě celkem 12 trestných bodů. Ten čas byl 82,62.